Strnadovi ještě přijal na pomoc Roman Přikryl, ten se na chvíli dokázal osamostatnit. A jeho nepříjemné manévry před bránou a je z toho první tyč. No a je z toho situace 2-1 a Daniel Krušík si najížděl před bránu, jenže ten kotouč po přihrávce Redlicha neusměrnil příhodně do brány, svobozuje. No ale obrovská chyba ve střídání a teď tady téměř 3 na nikoho a i tak z toho nic není. Ano. Ale teď to neudělal vůbec dobře a na druhé straně najetý David Tuma a je to gól Kladno. Překonává Jakuba Soukupa poprvé v dnešním zápase a autorem branky je Patrik Macháč. 7 minut a 38 sekund před koncem druhé třetiny. Střela z toho byla, ale zase nic, čím by si Soukup neporadil. Teď další příležitost pro ústecké duo v barvě kladenského týmu. Chvíli mělo další velkou šanci a teď má další a znovu cinkla tyč po střele Daniela Kružíka. Zkoušel zadovku backendem a hodně nenápadně se dostal až před Lukáše Cikánka zpoza brány a vyrovnává na 1-1, takže Ladislav Gengl. A obrovská šance ústeckého týmu. Skvělý backendový blafák Smolky a tady je zase rozjetý Jakub Strna, to je výborné rychlosti, však nakonec na poslední chvíli zastaven Patrikem Husákem. Tak to byla záchranná brzda. Tohoto prodloužení, tady je Hořava, který sám před Soukupem Přikryl, Štych pálí z první a je to rozhodující gol, který sílí David Tuma, takže 2 minuty a 21 sekund před koncem prodloužení Kladno rozhoduje o tom, že z dnešního zápasu odejde s 2 body.